1-0. Jedna. Dva jedna. Tři jedna. Tři. Tři pět, nebo pět tři tedy z hlediska podávání. 6-3. Brno si bere time. 7-3. 4-7. Pět, sedm. Osm, pět. Out. Deset, pět. Jedenáct, pět. Out. Prestečí domácích, takže podává Brno za stavu 6-11. Sedm, dvanáct. A sedm. Opakovaný míč, protože vedlejšího kurtu letěl míč do tohoto hřiště. 15-7. Osm, patnáct. 15. 10-15. 16-10. Sedmnáct, dvanáct.
13-17. Time. Hra. Stavu 19-22 při podání Brna. Do rohu, dobrý byl, 23-19. Out, 20-23. 21-23. Drásek má první matchball. 24-21. Buriana ukončil, hned využil první football, takže Drásovští vyhráli 2-0 na sady. Po druhé sadě 25-21. Vážíme si pěkně výhledat.